To Niku, co ty masz na fuskach? Co to tam masz? Tam widzisz to? Widzisz to? Co ty masz na tych fuskach? To Niku, Tondo, co to masz na tych fuskach? Takový černý je to. Co to tam máš na těch fuskách? Co to máš na fuskách? Takový špinavý. Ty to Niku. Tondo. Tak... Ne, nemáš tam nic, nemáš to nic. Máš to tam špinavý na těch fuskách. Co to tam má, mami? Vidíš to? No, máš tam na fuskách. Toničko, nemáš, ne, nemáš tam nic, to víš, že ne. To víš, že ne.